Dobrý den, vážené velečenstvo. Vítejte u Tombo v The Mask, musel jsem se kvůli vám teď najít tyfiny. A jinak dneska možná vyjdou zázračně dobře videa. Jo, já vím, že je to nemožný, že můžou umět dvě videa, ale... Kurva, já jsem nechtěl dát štít. Tupý, tady ty čas, co myslím, ještě nebyl. Nebo byl. A jak to mám teda udělat? Já takhle. Utíkáme. Bože, a jo vlastně, z toho nevím, sorry. Já jsem utýl, že to podnikačtí. Já zase s tím bludištěm, který když teď pochopím, tak už to zvládnu rychle dobrý. Já spíš tohle bludiště, tady. Dobrý. Uí. A je to tam, už je to doma. Bedny. Cože, dva levely po sobě? To je nějak moc rychlý, ne? Ne, já, dobrý. Tady si to nemám rád. Sem dolů můžu. Tak to dám sem. Pak smůžu sem. Ne! Pomoc! To je buzerace. Tak já mám jakoby... Já to prostě... To už jsem vám říkal, že když ty dáte v nastavení, tam to další oznámení, ta část, takže můžete si vrátit těch pět, takže já to můžu, ale já to asi dělat ani nepotřebuji. Dobrý. Mohl jsem to udělat stejně, jak jsem to
udělal předtím, jo. Ne, já štít jakoby nepotřebuji jako dobrý štít, ale já ty štít moc stejně nevyužívám. Stejně když si ho dávám, tak cípnu, tak jenom někdy neumřu jakoby. To ono, musím umřít jenom nějakým způsobem, aby mě to... To kolik jich ještě přijde? Kam to si děláš, brdel? Level nějak trochu dlouhej, ne? Tak tenhle level je brutálně dlouhý. Jo, hodně. A šele, kde to na mě? Kde tam ho nejdu? Za cílem. Lidi, radši jdu spát. Jo, já, no jasně, kámo, to si děláš, brdel? Tak hele, aspoň vám to ukážu. Dáte si datum a čas, tady dáte fajfku nějaký čas, kliknete na tohle. Nemám pět. Okay, lidi, takže... Takže to je občas nějaký den, kdy se mi to prostě nedaří. Protože to mě to tam píše. Tak jo, čus.